Marta Isová. Marta Isová, herečka, držitelka dvou českých lvů za Duklu a za Buko a další čtyři nominace měla. Dobré? Takhle hned? Ano, je to dobré, nestěžuji si. Ještě aby. Co by za to některé, kteří těch nominací mají víc, ale těch cen méně, dali, že? Ty budeš hrát teď v novém seriálu Vytoč svého mého agenta. Ty máš agenta? To nemám, některý... ne, já nevytáčím to mají dobrý agenta. Herci mají dobrý agenty, herci mají různý agenty. Ne, dobrý herci, že mývají agenty. Dobrý herci mývají, no vidíš. A proč ty nemáš agenta? Ne, sama nevím, člověče. Nemám. Nějak hele k tomu nedošlo, tak přeci jenom v době, kdy jsem já začínala, což už je ještě poměrně nebyli. Dlouho, tak to nebylo úplně tak běžný, tak jak je to dneska. A nějak to tak vyšlo, člověče, děkuju, že vlastně jsem takováhle bez agenta. Ano, my se tady můžeme podívat aspoň na fotku, ten seriál běží zanedlouho, což je tak asi po novém roce. No vidíš, úplně, hele. Jako ale tam je v roli a v kostýmu, jo? Zatímco tady to je civil. Najděte 10 rozdílů. No. Je to tak. A to jsou další agenti. Ale ta parta je dobrá. No ono to je vlastně, to je totiž původně francouzský seriál. Jmenoval se Call My Agent. A, to je francouzský, no? Jo, zní to velice francouzský. Call My Agent. A to je vlastně takovej model, kdy tam jsou herci, který hrajou agenty, to jsou postavy, a v každém tom díle je nějaký herec, který je vlastně jakoby sám sebou. Takže my zastupujeme herce, třeba díl Jiří Langmajer, který se skutečně jmenuje Jiří Langmajer, hraje Jiřího Langmajera a je to jeho příběh. Tak takhle to funguje, víš? A já hraju ale postavu. Ano. Mám jiný jméno, nejsem Marta Isová, to jsem se přece jenom bála, já se radši proměňuju do těch postav. A co máš za postavu? Tu postavu mám tuhle. Jo, dobře. I se teda takhle držím za tu nohu, ale jinak ta moje postava se jmenuje Andrea. No. A je to ostrá holka. Ostrá. Ostrá holka. Je to lesba. Jo, to už po druhý se mi stalo, nevím, co mi prosím kdo chce tě naznačit, ale a je to tako... No možná, že ta tomu první... máš? No ne, jestli ta první příprava na tu první nebyla tak dobrá, že ti to už teď dávají časky. Že se mi to stalo. No. Hele, no nevím, ale jako mě to baví. Jasně. Já s tím žádný problém nemám. Hrála jsem vlastně s Lucí Štěpánkovou, která hraje ženu, do který se zamiluju, a to si celkem dovedu představit. A ta postava je velice ambiciózní, hodně se zaměřuje v životě na to, že buduje kariéru, celkem je bezskrupulózní v té cestě za tou kariérou, no ale vlastně jako pak stejně narazí právě na takové věci, jako je láska, který jí podtrhnou nohy. Mm-hmm, začínám se na to těšit, mm-hmm, protože nedávno nebo v této době je v kinech film Úsvit, kde hraješ postavu, o které ty si sama říkala, že to je, to mám nazvat, no. Příšerná... Cuza, nána, koza, kráva. Takže ta lesbička po tady to mě přijde jako v pohodě. Já mám poměrně široký spektrum. Sama nevím, k jaký z těch postav se tak nějak vztahuju jako já nejvíc. Doufám, že to jsou, že třeba v tom Úsvitu to je role, kterou jsem nedostala na tělo. Ale mě, taky nevím, sama nevím. Ale jako je... Ale hele, výborně. Děkuju. Bavila mě. Já, ano, to mám vlastně jako to ráda. Jo. No a ty máš vlastně vůbec pestré spektrum, jak říkáš, nedávno byl film Buko, kde hraješ zase autistku. Skvělý rejstřík teďko. Ano, je to tak. A to byla vysněná role, ne? To se ti líbí. Úplně. To jako takovouhle roli jsem vlastně toužila nějak odmala hrát. Já jsem vlastně i takovou hrála. Já jsem první postava, která
mě navštívila v mém životě, to by bylo asi takových třeba 10-11 let, tak to byla postava Honzíka a ten prostě se do mě vtělil, si Honzík. Vzpomínám, Honzík se do mě vtělil, jo. Když jsme byli s mámou na procházce a najednou se objevil Honzík a vlastně jako do toho světa vstoupil skrze mě a to je taková postava, která mě doprovází celým životem. Ty na mě koukáš, že jsem se úplně zbláznila. A no mě tak, taky když to slyším nahlas, tak mi to zní divně, ale je to tak. A co on Honzík dělá? Nebo co jsi... Hele, Honzík je chlapeček takovej. Myslím si, že má možná taky nějakou diagnózku lehkou. Ano. A Honzík nás prostě s mámou dělal šťastnýma. Že vy jste šli s maminkou na procházku, jo, a najednou nešla s Martičkou, ale šla s Honzíkem. Šla s Honzíkem, přesně tak. No. A Honzík chtěl kupovat chlapečské hračky. Honzík si tak žil a občas přišel, když bylo někomu smutno a potom vlastně jsme dělali s Ančou Polívkovou, což je moje kamarádka, se kterou jsem toho mnoho prožila a i jsme spolu bydleli rok. Na konci toho roku mě vyloučili z konzervatoře a pak jsme spolu udělali představení, který do dneška hrajem, to se jmenuje Krasavice interkontinentální a tam ta postava Honzíka se teda jako vlastně protlačila i nějak na jeviště a já jsem ale zjistila, vlastně když jsem začala chodit se svým partnerem Davidem, tak on má syna Rudu a já jsem zjistila, že ta návštěva toho Honzíka byla nějaká taková moje už brzká příprava na toho Rudu. Takže se vlastně potom ty dva chlapečci spojili dohromady a vlastně jako díky tomu musím říct, že si s tím Rudou jako dobře rozumíme. Chápu, proto máš možná holčičky. No ale když jsi teda mluvila o tom dětství, to nebylo vlastně úplně veselé dětství, jak jsem se dočetl. Před tebou prý rodiče tajili, že existuje televize. Se pak nedivím, že jsi měla Honzíka. No, to jsou ty traumata. No, že to jo, bylo, no. Ne, to bylo samozřejmě veselé dětství právě díky tomu, že přede mnou rodiče tajili, že existuje televize. A máma říkala, že jsem pak, že si to do dneška pamatuje, jak jsem za ní přišla a říkala jsem jí, mami, představ si, že existuje v televizi pořad, který je jenom pro děti prej. A to bylo Studio Kamarád. A já jsem pak někde právě u nějaký Bešlo kamarádky... To. No, bylo mi tak 15-16. Jo. Takže nějak těsně předtím ještě vyloučili s konzervatořem. Okolo toho. A viděla jsi Studio Kamarád někdy? Viděla jsem. Tak maminka ti to... Jo, nebylo to tak traumatické dětství. Viděla jsem Studio Kamarád. Ano, vyrůstala jsem velice podobně jako moji vrstevníci. A na co se dívala? Arabelu jsem měla hodně ráda, Létajícího Čestmíra, tyhle ty. A Studio Kamarád, taky Ju a Hele. Všechno jsem to prošla. Do koho z nich jsi byla zamilovaná? Do Lábuse samozřejmě. Lábus byl moje první láska, protože máma moje byla ve Studiu Y v divadle, jo, takhle, s Jirkou v angažmá a já jsem, no vidíš, tam už možná ty lesby pramení z toho, protože já jsem milovala Jarku Krečmerovou a Jiřího Lábuse. To byly moje první takový intenzivní lásky. Rozumím, tak to... Já ho znám z Arabely spíš jako Havrana, ale musím říct, že taky dobrý. Ale ve škole jinak dobrý. Já jsem slyšel nějaký pětky za lejdáctví nebo co? Ve škole dobrý? Ve škole dobrý, samá pětka za lejdáctví. Hele, no, já jsem měla hodně těch kázeňských postihů. Olo. Takový ty dudky třídního učitele a tak, to mě provázelo. Já jsem byla jako divoký student. Nechtěla bych sama sebe učit, nechtěla bych se potkat. A co bylo za kázeňské přestupky? Různý. Mě nejvíc vadilo, když na mě někdo vlastně mluvil jako z pozice síly tím, že má prostě je starší. Jasně. A je to učitel, takže to automaticky znamená, že on mě může ponižovat a já se jako musím podvolit. Tak to jsem neměla ráda. Mně to přišlo jako nespravedlivý. Takže jsi si šla zapalit na záchodky, jo? Na konzervatoři už jo, samozřejmě. No jistě. Na základce ne? Na základce ještě ne. To jsem si ještě nedovolila. Přece jenom jsem. Zas tak drzá jsem nebyla. Nebylo to tak. No ale tak ty si potom teda si prosadila navzdory přání maminky konzervatoř a poměrně nedodělala si, ale jako úspěšně se pak rozjela herecká kariéra, že jo?
Je to naštěstí, jo. Vlastně jako z dnešního pohledu vůbec nechápu, kde se ve mně brala ta drzost absolutní, tam, že jsem byla jako přesvědčená o tom, že to dobře dopadne. No ale dopadlo to dobře. Dopadlo tam to. Těch rolí tam byla spousta seriálů, no, filmů, Čtvrtá hvězda a tak dále, si pamatuju Dobrá čtvrť. Ano. Tam si hrála nějakou hezkou postavu. Tam jsem hrála hezkou postavu k hraní, ale osud těžkej. To byla vlastně taková moje jako první dramatická velká role ano. v seriálu Dobrá čtvrť. A to byla vlastně holka, který zemřela maminka a vyrůstala sama s tatínkem a prala se sama se sebou, drogy do toho přišly, nějaký nešťastný lásky. To bylo nějak jako šňupala. Jo, já jsem byla nějakou dobu závislá na pervitinu a vzpomínám si, že když ten seriál šel v televizi, tak jsem někde šla a chytila mě taková starší paní, mě chytila za ruku a říkala mi, proč to tomu tátovi děláte? Takovej hodnej člověk. Víte, kolik toho musí řešit? No, teď jo. Máš Han, měla pravdu, no. Tatínek ti do života dal háčko a ty skončíš na perníku, to je jasný. No, ale a co se to? A to byl nějaký ten cukr. To byl hroznový cukr, co jsem šňupala. Moc dobrý to nebylo. Pálilo to v nose, hele, ne, úplně mi to nevyhovovalo, nepokračovala jsem si. Jasně, hned si zanechala druhý. A to byla asi první velice brzy největší dramatická role. Já si pamatuju asi tu nejmenší, ta byla ve Stínu. Ne? Teda to znamená ne ve Stínu to, filmu, to byla, ne, že ve Stínu větší herci. To jsem říkala, že je paradox, že tuhletu roli o jedné větě jsem získala, protože jsem spala s režisérem. A tam jsem skutečně jako byla vteřinku v tom filmu, ale to mi vůbec nevadilo. Jako tak jsi byla zamilovaná? No, to já jsem byla ráda, že můžu být u toho. Hele, někdy nepotřebuješ hrát hlavní role. A to bylo v tom filmu tvého nejoblíbenějšího režiséra? Jo, patří k mým rozhodně nejoblíbenějším režisérům, ano. To je dobrý, že k ním patří. Hele, různě se to proměňuje, jo, v průběhu dní. Dneska večer zrovna je to můj nejoblíbenější režisér. No, protože nejseš doma, ale on se stará o děti. Ale on tě ale prý balil na to, že spolu budete točit. Řeče o Davidu Ondříčkovi, kdyby náhodou čirou nikdo náhodou netušil. Hele, balil mě na různý věci a tohle byla jedna z nich. Jakože ti sliboval role a pak dostaneš větu? No, je, vidíš, když ptáčka lapají. No dobře, a prý taky sliboval, že tě naučí pít víno a hrát golf. To nesliboval, ale pít víno mě naučil, s tím golfem ještě stále čekám. Tak to jde asi snadněji, ne to víno. S tím vínem to tak nějak samo vyplynulo. No ne, takhle, když dva filmaři, herečka, režisér, sledujete doma filmy a hádáte se o nich? Nehádáme se, když sledujeme filmy a filmy sledujeme. Jo, vy se hádáte o všechno ostatní. No ne, já jsem slyšel, že mi byl tam nějaký takovej rozchod Nadera a Simim. Jo, to je pravda, ano, to když jsme viděli, to bylo poměrně krátce po tom, co jsme spolu začali chodit a viděli jsme íránský film Rozvod Nadera a Simin a skutečně málem došlo k rozchodu Davida a Marty potom, protože Davidovi se ten film moc nelíbil, měl nějaký připomínky k jeho estetice a pro mě to byl jeden teda z nejsilnějších filmů. Nevím, jestli jste ho někdo viděl, ale vřele doporučuji. Je to opravdu krásný, překrásný film a vím, že jsme vyšli z kina a já jsem na Davida hulákala na celou Biskupcovu ulici. A nějak se to potom dalo do pořádku. Jako měla jsi strach, že máš doma neempatické hovory. Neříkala jsem si, že vůbec nechápu, jak je možný, že s tímhle člověkem mám něco společného po tom, co mi řekl. On to jako nevyhodnotil dostatečně emotivně. No měl nějaký připomínky k tomu, který mi prostě nevyhovovali a měla jsem potřebu mu to říct. A on si taky dovolí, když to je naopak, když má připomínky, že kterému nevyhovují u tebe? Já jsem si myslel, že dovolí mu je říct? Ne, že by si tě dovolil někdy kritizovat. Třeba já jsem slyšel, že kdysi dávno to ještě směl mluvit nějak jako k nedochvilnosti, měl výhrady. Jo, dostala jsem pak hodinky. Ty chodíš pozdě a dostaneš hodinky? Je to tak, no. Takhle. A zlepšilo se to. O to musel být drahý hodinky, když se to takhle zlepšilo.
Hezký hodně. Hezký, a od té doby teda? Jo, je to, ne, je to lepší, to já se snažím se, hele, to je prostě mý vnímání času, já se na to jako nechci vymlouvat, jo, ale prostě já opravdu, kdo mě zná, mý děti to vědí, já prostě mám problém s tím, že když se do něčeho zaberu, tak ten čas prostě přestávám vnímat. A není to tím, že na to kašlu, nebo že jsou mi ty lidi jedno. Já mám úctu, ale já fakt přestanu vnímat. Já vlastně nevím, co jak dlouho trvá. Strašně... A oni čekají. A oni čekají, no. Ale jako musím říct, že jsem teda, myslím a věřím, ušla celkem velký kus cesty. Ano, už chodí o pět minut dřív. Hele, jsem tady, jsem. Čekali jste na mě, nečekali. Takhle my jsme jí řekli, že tady máme jít ve 4. No on tady, David Ondříček byl asi před rokem nebo kdy, říkal, pochvaloval si, říkal, že doma není režisér, to opravdu. Jo, on říká, že má na starosti catering hlavně. To znamená, že vaří? Vaří. A to dělá dobře. Ale říkal nějak něco o třaskavém vztahu, plném střepu salířů. Říkal? Říkal, jo. No. Tak byl tady sám, střepech, že? O střepech nic nevím. Ten. Byl tady sám, rozumíš? Jako? Já vím, že mluvil o nějakým pivu vylitým na hlavu. Ano. A myslím si, že kdo zná Davida Ondříčka, tak musí potvrdit, že jedno pivo vylitý na hlavu za náš 13-letý vztah je slušný skóre. Jakože bys ho měla chuť zabít častěji. Ne, ne, naopak, jenom vlastně jednou zašel tak daleko, že bylo potřeba určit hranice. Pivem. A pomohlo to? Pomohlo. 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 Hele, já si myslím, on David o tom rád mluví, podívej, má krásnou historku, rád jí vypráví, všude o tom mluví, na to, že to bylo jedno vylitý pivo, si myslím, že až. Tak když mu nedopřeješ víc, tak chudák musí žít s jednou historkou. Se těšil, že příště to bude třeba šampaňský, ne? Já jsem příznivcem toho, jako řešit ty věci hned, rovnou a přímo. A ve chvíli, kdy mi přišlo, že je prostě... David totiž má to, že je klidnej, on je klidnej a říká nehorázný věci. A já jsem prostě zareagovala, aby to ve mně nějak nezůstalo. Já a nemám co to je za nehorázné věci? Já už si nepamatuju, to jsem právě vyřešila tím pivem, tím, že jsem hned vylela to pivo, tak díky tomu si to nepamatuju už o co šlo, protože se to hned vyndalo, hned se na to reagovalo, hned se to vyčistilo. Jo, a teda je pravda, že doma není režisér, nebo je takový ten, který říká, tak představte si, jste na filmovém place a budete poslouchat mé příkazy. Hele, já si myslím, že jsme vyrovnaný partneři, který spolu kreativně pracují velice rovnoceně, si myslím já. Uh-huh. Já o tom budu přemýšlet a celým časem dojde, co si chtěla říct. No a k výchově dcer tam to je jak? Protože tam jsem slyšel, že je David jako trošku jako měkouš. Vy máte dvě dcery. David je měkouš, no. Měkouš. David je překvapivě měkouš. Jak je vlastně jako v té práci takovej, že ví, co chce a jak toho dosáhnout a dle mýho názoru vlastně jako dobře a s nějakou přirozenou autoritou ty lidi vede, tak doma teda ty si ho mažou na chleba úplně neuvěřitelným způsobem. V obě. No, a kolik každá je jinak. Františce je 11 a Emilce je 5. Jo. Emilka je pojmenovaná podle... Emilka je Emilka Zátopková. A to vymyslel David nebo ty? Ne, to byla společná naše, hele, my se na věcech domlouváme. Je to překvapivý, ale je to tak. Já vůbec nevím, už tady mám poznámkách. David byl proti jménu Emilky dlouho proti, mm-mm, a to výrazně. Ne, to bylo tak. Aha. To by... Chceš, abych tě něčím polila? Ne, stačí, když to uvedeš na pravou míru a pivo jsme nechali zákulisí. Už když jsme čekali naší první dceru Františku, tak my jsme vlastně nikdy nevěděli, koho to přesně čekáme, protože jsme si nenechali říct pohlaví miminka. A když jsme se domlouvali na jménu u první dcery, tak Emil bylo jedno z jmen, který tam padlo a vím, že David mi řekl tehdy, prosím tě, Emil se nemil. To ne, to je divný. Jo, takováhle trapárna. No to je, to neuděláš. Emilka no, se nemilka, no, to je blbost. Nemilka, ne, víš, jak to je totiž celý... Ono to je sprostý trochu. Nevadí.
Emil se nemil, pak přišla Emila, mu umila. Tak, takhle to je celý, podle mě, jestli si to správně pamatuju. No, tak to, tohle mi řekl a nic, zapomněli jsme na to a pak vlastně, když jsem čekala druhý dítě, tak to už bylo v době, kdy jsme připravovali film o Zátopkovi. Jasně. A tím pádem měl k Emilovi úplně jiný a velice hluboký vztah. To už mi nevadilo, že se nemil. A to už ho tohle nenapadlo, protože už tam byly jiný konotace. Ano, no. A tím pádem vlastně, když zaznělo znovu to jméno Emil, tak řekl, člověče, to vůbec není špatný nápad. A má Emilku. A má Emilku. Jinak, ale starší to už asi v pubertě, ne? Teď to přichází, no. A? No. Jako myslím si, že to bude ostrý. Teď mi nedávno mi řekla, no jestli je po nás, přesně. Máma na mě vždycky dělá, jenom stojí za ní a dělá. Ale nedávno jsme byli spolu... To je ta spravedlnost, ono se to vrací, ano. Byli jsme spolu na koncertě takový naší oblíbený zpěvačky norský a... Já mám prostě to, že já tancuju. Jo, rychle začínám tancovat. No, je to, ano, měla podobnou reakci. A přesně, a začala ten koncert a já jsem začala tancovat a ta Aurora, ta zpěvačka, kterou obě máme rády a společně ji posloucháme, tak tancovala taky a Františka stála vedle mě, tak se na mě koukala a říkala, čověče, mami, ona vlastně tancuje podobně jako ty. Akorát není tak trapná. Mm-hmm. Ale ty jinak si docela zakládáš na tom, že máš hezký vztah s dcerama. Já doufám. Dělám proto hodně. Jako kamarádsky s nima rozprávíš a tak? Nebo tak jako přátelsky? Rodičovsky s nima rozprávím. Nebo snažím se... Já si myslím, že... Je dobrý jako bejt přátelský nebo láskyplnej, ale že přece jenom kamarády si jako najdeš, jo. Ty hledáš, ale rodiče máš jenom jedny. Takže se snažím bejt rodič, ale jako vycházím z nich, naslouchám jim, ale snažím se jim dávat nějaký hranice. Hmm. To jo. To je pravda, taky proto jsi někde zaznělo, že kdybychom se zeptali Františky, tak vám řekne, že vyrůstá v koncentráku. Ona jenom ty si myslíš, že jsi míru milovná dozorkyně. To jsou ty její, jak tomu říká, hospodský vtipy. Ona tomu říká hospodský vtipy? To je takový terminus technicus u nás v rodině. Jo, takhle. A takže tam teda asi šéfuješ ty, ne, David, ten je měkouš? Ne, v našem vztahu David není měkouš. Ne, ve vztahu k dětem. Jenom k dětem. No, v našem vztahu. Čiže on není trapnej? V očích, myslím, Františky. No ne tolik jako já si myslím. Myslím si, že jako v trapnosti vedu a že se to bude ještě zvyšovat v průběhu následujících několika let. Tak záleží, co by se chtěli být. Nebo ta starší. Jestli herečky třeba, víš? Režisér se může hodit. Zatím to tam nějak, jako myslím, tuhle touhu jsem nezaznamenala. Františka hodně kreslí. Myslím si, že teď mluví o tom, že by chtěla být výtvarnice, že by chtěla dělat animovaný filmy a fakt krásně kreslí. Jo. Ale já si myslím, že to, že kluci pro holky prostě v určitý době zas tak trapný nejsou, jako tatínkové. Že cítím, že se to tak jakoby přehupuje, že já začínám trošku ustupovat do pozadí a ten jejich vztah je takovej intenzivní teď. Jo, rozumím. Prosím tě, ty jsi zmiňovala, nebo takhle vůbec, a dcery se dívají na tebe? Ne, vůbec. Absolutně. Vůbec je to nezajímá. Trapná matka v tkyně, že jo? To vidět. No, hele, já si myslím, že ono to je totiž strašně asi zvláštní. Já si to pamatuju z dětství, že pro mě taky bylo zvláštní vidět mámu v roli někoho jiného než mý mámy. Jo, že to spíš jako souvisí, že to ani není tím, že bych je jako nezajímala, nebo to nechtěli, ale že... Nějakým způsobem, jak mě vnímají jako maminku, tak je to vlastně tolik neláká. No fakt je, že si jim pouštíš třeba Sedmero krkavců, já jsem to do dneška nedokoukal. Jo. A to není tak drsný, to klidně můžeš, neboj. Jo, a potom budu po dílu svého psychoanalytika, to víš. Takže to, a viděli to?
Ne, neviděli. Neviděli. Ani jak teda trháš kopky. Neviděli ani jak... To bylo tam nějaká moje snaha to Františce pustit, proběhla a ona to nedokoukala. Úplně jako vysublimovala pryč. Tak mi nevím, třeba naopak pustíš Danu Zátopkovou, kde hraješ výborně s Oštěpem. Hra, ty jsi jako malá sportovala? Sportovala jsem. A dobře a úspěšně? Tak nějak jako radostně bych řekla, ale já jsem hrála tenis. Jsem trénovala tenis, ale nebyla jsem nějaký úplně jako velký závodník. Ani jsem neměla v tomto směru žádný velký ambice, ale ráda jsem sportovala a ráda sportuju do dneška. A když ti to nešlo? Tak jsem se strašně vztekala. Jakože raketou? Raketou jsem házela, jo. Házela. A šlo ti to častěji, nebo ne? To házení? To no. Vyšlo perfektně. Tenis mi nešel zdaleka tak dobře jako to házení, ale neměla jsem ho ráda, bavilo mě to. Já si myslím, že sport je důležitý pro děti, že ti to jako pomůže vlastně s nějakým způsobem s překonáváním překážek v životě, že se člověk naučí jako přijmout prohru a radovat se z výhry. Jasně. Jo. To pak časem ustalo. Už dneska neházím. Přestala si hrát. Chápu. Prosím tě, takhle, vy jste museli přesvědčovat Danu Zátopkovou, že jo? A ta měla ale podobný smysl pro humor jako ty, ne? Vy jste se mohli potkávat, jsem ji tak trošku poznal. Ona měla až takovej rakvičkový jako humor. Takový rakvičkový humor, no. Dana byla teda třeskutě vtipná, musím říct. Vím, že to už bylo opravdu jako pár měsíců před smrtí, když to už byla v nemocnici. A někdo jí tam přines polštář s fotkou Emila, nechal jí vyrobit povlak na polštář s jeho portrétem a Dana si ho šoupla pod sebe a řekla, tak jsem po dlouhý době zase dostala Emila do postele. To se mi moc líbilo. Počkej, což mě připomíná, vlastně vy jste taky v filmu s Václavem Neužilem, který hrál Emila Zátopka, měli nějakou erotickou scénu. Měli, no. A to režíroval tvůj muž? To režíroval David, ano. Režíroval. Jak to tak probíhá? Já musím říct, že to bylo jedno z nejzábavnějších natáčení, co jsem doposavat zažila. Bylo to úplně absurdní, myslím si, jako ráda bych vám to převyprávěla, ale spoustu částí toho natáčecího večera to je nepublikovatelný, bohužel. To vystřihneme. Ale byla to fakt to byla strašná sranda. Strašná sranda. My jsme vlastně točili relativně brzy po tom, co se nám narodila Emilka. A já už jsem to někde vyprávěla, to bych byla nerada, kdyby se z toho stala taková ta historka. Ještě to jednou klidně dej. Možná, že to na poprvé všichni nevyslyšeli. A vypráví tuhle historku, jo. Ale pamatuju si, že já jsem vlastně ráno, když jsme věděli, že nás čeká tenhle ten natáčecí den, kdyby měla proběhnout milostná scéna mezi mnou a Václavem Neužilem, který je můj blízký kamarád, tak jsem šla za Davidem a říkala jsem, hele, a co tam vlastně přesně bude vidět? Jako, jak to plánuješ točit? Protože jsem hrála v tu dobu Danu Zátopkovou, který bylo 26 a mě už 26 nebylo. Ano. A měla jsem za sebou poměrně jako dlouhou dobu kojení dvou dětí, takže jsem přece jenom chtěla vědět, jako, jak přesně to chce co bude vidět pojmout. A David říkal, ne, hele, to nějak uděláme, a teď to je v pohodě, ty jsi v pohodě, to je dobrý. Takže to měl vědět, ty víš. A odjel na to natáčení, já jsem přijela později, vím, že jsem šla v županu z maskérny a měli jsme tam takový jako přívěs, připravený pro mě a pro Vaška. A David šel se mnou do toho přívěsu, vypadalo to, že mě chce doprovodit, zalezli jsme dovnitř a on říkal, ukaž mi ty prsa, prosím tě. Takže já jsem... No tak jako jasně, než jsi na první ostrou, to muselo být zkontrolovaný. A dobrý, proč jsi, jo? Hele, nejsou tam v tom filmu. Nevím. V tom případě... Jsem tam zezadu. No a to tím nechtěl nic říct určitě, ale mě to trošku vysvětluje. Určitě ne. Slyšel, že tvoje vysněná role, jako by si chtěla zahrát,
je Ivana Trojana, tak mi to začíná. Prosím tě, ne, to byla nějaká taková hloupá odpověď v rámci, podle mě, když jsme točili zkázu Davidského divadla. No já jsem chtěl zeptat, jak bys ho hrála? No jako Ivana Trojana. No a to je velký herec, to hraje těžko, ne? No to víš, že jo. To jo, to by mě právě lákalo. Taková výzva. No, takže... Já jsem Ivana Trojana vlastně i trochu hrála. Protože my jsme měli takové představení v Davidském divadle, jmenovalo se Černá díra. Ano. A tam se vlastně cyklila taková situace mezi různýma postavama a ty postavy, lépe řečeno herci, se vlastně začaly prolínat v těch postavách, takže se vlastně v jednu chvíli stalo to, že jsem já přišla jako Ivan Trojan a musím říct, že to byla nejoblíbenější část moje, toho představení. Takže pokud by to někoho zajímalo, tak si myslím, že bych toho Ivana Trojana hrála výborně. Takže v příštím filmu nemusí Ondříček schánět Trojana, což je vždycky komplikovaný. Ondříček Trojan. Ano, a rovnou obsadí tebe. Hraje Isová. Těším se moc. Marta Isová.